John Perkins pracoval na vedoucí pozici mezinárodní konzultační firmy a z této pozice radil Světové bance, Spojeným národům, americkému ministerstvu financí a dalším. Ze své pozice také jednal s prezidenty a vládci zemí v Africe, Asii, Latinské Americe a na Středním východě. Vlivný, mocný a bohatý muž. Ale postupem let mu na jeho práci něco začalo vadit. Získal jiný úhel pohledu a napsal světový bestseller Zpověď lovce ekonomik. Odkryl predátorské praktiky některých firem a politiků, prozradil úkladné vraždy amerických šakalů a jeho život se dramaticky změnil. Musím říct jednu věc, která se stala krátce, pár sekund předtím, než jsme začali natáčet tento rozhovor. Zeptal jste se mne, jak mi máte říkat, a já odpověděl přirozeně Petře, a vy jste řekl, prýma říkej mi Johne, protože pan Perkins to byl můj otec. Přesně tak. On už zemřel. Miloval jsem ho, ale nemůžu v tom dělat zmatek. Velmi si toho vážím, děkuji. Za sebe musím říct, že když jsem měl v ruce tuto knihu, Zpověď lovce ekonomik. Když jsem získával informace o tvé práci, o tvém vlivu, tak jsem si říkal, ano, potkám pana Perkinse. Připravuji se na to, abych se setkal s panem Perkinsem. Potom jsem viděl tvůj TED Talk a některé další přednášky a řekl jsem si, ne, já potkám Johna. Skvěle. Takže to začalo skvěle, protože jsi to otevřel přirozeně a nejlíp. To jsem rád, to mám radost. Ty jsi muž s misí. To ano, to jsem. Byl jsem lovcem ekonomik. Můj skutečný titul zněl vedoucí ekonom a moje práce byla jet do zahraničí a v podstatě ukrást zdroje chudých zemí tím, abych jim dal velké půjčky ze Světové banky a podobných míst. Ale tyto peníze se pak použily, aby se platilo velkým korporacím, americkým korporacím, aby se vybudovala velká infrastruktura, jako systém elektrické energie, průmyslové parky. Záležitosti, díky kterým naše firmy velice bohatly a které pomohly několika rodinám z těch zemí získat podíly právě na těch elektrárenských projektech, na průmyslu a na stavbě dálnic. Ale pro většinu místních lidí se všechno zhoršilo, protože spousta peněz byla převedena z lékařské péče, školství, ze sociálního systému, aby se platily splátky a úroky. Nakonec ty země vůbec nedokázaly platit jistinu. V tu chvíli jsme pak přišli zpět a řekli jsme, podívej, když nedokážete platit vaše dluhy, tak musíte prodat svoje zdroje. Ropu, cokoliv se nabídlo, zemní plyn. A prodejte to našim korporacím bez nějakých ochranářských omezení. A nebo nás nechte postavit vojenskou základnu na vašem území, nebo něco podobného. Tohle skutečně byla moje práce. V několika málo případech, kdy jsem neuspěl, jako třeba byl prezident Ekvádoru Jaime Roldos a Omar Torrijos s Panamy, tak jsme poslali lidi, kterým se říká šakalové, aby schodili jejich vlády, aby tyto prezidenty odstranili. A oba dva tito prezidenti byli zabiti při atentátech. Stejně jako Allende v Chile a Yamamba v Kongu a Diema ve Vietnamu, Mostarek v Iránu a spousta dalších. Když jsem se do toho poprvé dostal, myslel jsem, že je to dobrý obchod. Říkal jsem si, že pomáhám rozvojovým zemím, aby investovali hodně peněz do své infrastruktury. Statistika ukazuje, že jejich ekonomika skutečně roste. Ale když jsem se do toho dostal hlouběji, tak jsem viděl, že bohatí se stávali ještě bohatšími a oni vlastně pokřivili tu statistiku. Takže čísla vypadala, jak je všechno zdravé. Když jsem toto pochopil, tak mi došlo, že z toho musím ven a že musím udělat všechno, abych tento systém změnil. Takže tohle je moje mise. Tím chci strávit zbytek života. A je to zábavnější, než dělat tam tu práci. Měnit systém. S Johnem Perkinsem jsem se potkal v rámci Melting Potu v Ostravě, kam přijel přednášet. Je důležité mít na paměti, že John není levicový ani anarchistický bojovník. Jen prostě jednoduše jednoho dne odhalil nepravosti a sebral odvahu se proti nim postavit. Nebojuje proti západnímu světu jako takovému, ale proti chamtivosti, zlodějnám a finančním podrazům, ať už je dělá kdokoliv, jakákoliv organizace. Ale teď se pojďme pozastavit u toho, jak člověk odhalí, že se podílí na něčem špatném. Protože zpočátku to vůbec nemusí být rozpoznatelné. Systém, ve kterém jsi byl zapojený, je tedy postaven takto. Vy jste země, já jsem bohatý. Dám vám peníze, vy spadnete do propasti dluhů, takže já vám jakože pomohu, abyste zaplatili dluh mé pomoci. Je to tak?
Ano, v zásadě ano. Dáme vám peníze, vy ty peníze musíte použít, abyste si najali naše korporace, abyste zničili vaše zdroje. V průběhu tohoto procesu prezident a jeho přátelé velmi zbohatnou. Na to je mnoho způsobů. Korupce, různé propojení, naprosto ilegální korupce. A kromě toho většinou prezident a jeho přátelé vlastní velký průmysl. Takže pak z toho všeho mají pěkné zisky. Takže to všechno zapadá do sebe. Pomůžou si navzájem. Takže je to o privatizování, dávání podílů. Ano, teď to vidím celé. A ty jsi ten člověk, který toto pomohl vytvořit. To je na neštěstí pravda. Víš, byl jsem vzdělán na obchodní škole tak, že tohle je způsob, jak se dělá biznis. Takže na začátku si věřil, že děláš dobrou věc. Absolutně. To je velmi důležité. Ano, absolutně jsem věřil, že dělám správnou věc. Že Světová banka dělá správnou věc. Robert McNamara, jenž byl prezidentem Světové banky, mi klepal na rameno a říkal, že odvádím dobrou práci. A když jsem začal klást otázky, když mi začalo připadat, že tohle není správné, tak mě začali přesvědčovat. Nikdo mi nevěřil, vždyť všichni jsme byli součástí toho systému. Měli jsme i psychologi, se kterými jsem hovořil a kteří mi říkali, podívej, ty přece víš, že to, co děláš, je dobré. Někdy to je těžké. Těžká práce, to ano, ale vydrž. Když jsi byl v Ekvádoru, když jsi byl v místní džungli a setkal se tam s místními lidmi, bylo to v době, kdy jsi byl ještě přesvědčen, že děláš správnou věc? Příběh je takový, že jsem chodil do obchodní školy a nevěřil jsem válce ve Vietnamu. Ve Spojených státech byl nábor a já jsem nechtěl být odveden. Takže jsem se přidal k něčemu, co se jmenovalo Mírový sbor, což je vládní organizace Spojených států, která posílá hlavně mladé lidi do zahraničí. A díky tomu jsem utekl armádě. A Peace Corps mne poslali hluboko do amazonského pralesa, kde jsem strávil 3 roky. Tam jsem viděl lidi, kteří žijí v harmonii s přírodou a taky mají něco, čemu říkám ekonomika života. Tam začala ta změna. Ano. Takže ta změna začala velmi brzy. Ano. A když jsem si odsloužil ty 3 roky, byl jsem přijat jako ekonom do velké konzultační firmy, kde jsem se celkem rychle stal hlavním ekonomem. Velmi mladý. Ano. Ano. A díky mému obchodnímu vzdělání jsem myslel, že dělám dobro. Ale paralelně kvůli těm 3 letům u mírových sborů, kdy jsem žil na druhé straně, jsem měl vhled, který na mé pozici nikdo nemohl mít. Mohl jsem jet do Vietnamu, mohl jsem si pak třeba udělat doktorát, ale tím, že jsem žil mezi lidmi, kteří žijí na té chudé straně, mezi lidmi, kteří jsou zneužívání, tak jsem to viděl a byl jsem osvícený. Takže můžeme říct, že jihoameričtí indiáni zaseli to správné semínko do tvé duše, které během let začalo růst. Absolutně ano. A teď kvete. Ano, ano. Loni? Ne, před 2 lety. Jsem byl natáčet s kmenem Waorani v ekvádorské Amazonii a viděl jsem jejich strašnou životní situaci. Protože oni jsou nahoře na severu ekvádorské Amazonie, kde je všechna ta ropa. Kdežto já jsem pracoval s kmeny Shua a Achua, kteří jsou u peruánských hranic, kteří dosud nebyli dotčeni. Nevedla k ním silnice, takže stále byli čistí. Kdežto Waorani a jejich kultura je kompletně zničená. Shuaní a Achua, lidé jihu, viděli, co se stalo na severu a nechtěli dopadnout stejně zle. Je vůbec možné tomu předejít? Ano, jde to. Hodně intenzivně na tom pracuji. Založil jsem několik neziskových organizací. Z nich nejznámější je asi Aliance Pachamama, která je tu od roku 1995. Intenzivně pracujeme. Najímáme právníky, investujeme peníze, abychom změnili zákony a mohli chránit místní lidi. A právě tito lidé nám sami od sebe vysvětlili, že jediný způsob, jak zachránit prales, celou naši planetu, spočívá v tom, že musíme změnit to, co oni nazývají snem. Změnit vnímání lidí na celém světě. Oprostit se od představy, že úspěch je jen v materialismu. V tom, že postavíme víc domů, že změníme celou planetu, že vybudujeme větší průmysl. Konec konců, tady to je vidět. Všechny ty vítkovické stavby určené k těžbě a ruinování země. Musíme se dostat za tuto představu. Domorodci to všechno vidí, protože v tom žijí a přitom sami existují po staletí v udržení
udržitelné ekonomice. My jsme závislí na krátkodobém zisku a Pachamama, která dnes funguje zhruba v 90 zemích, nevím přesně, možná v 83, má přímo program na změnu uvažování. Říkáme tomu probuzení a změna snu. Máme k tomu videa, která lze najít na webu pachamama.org nebo na mém webu. Takže děláme dvě věci. Najímáme právníky a usilujeme o změny zákonů v celé oblasti Amazonie, Peru a Ekvádoru, abychom chránili les. A zároveň, to je druhá část naší práce, je tu program pro celý svět, abychom lidem pomohli pochopit, že potřebujeme změnit způsob našeho vnímání, změnit náš sen. Kdybych měl zůstat ještě na jednu otázku v Jižní Americe, loni, když jsme opouštěli Vaorany, tak jsem byl v pěkně hluboké depresi. Viděl jsem, že dělají, co mohou, ale jel jsem s pocitem, že jsou odsouzeni k zániku. Ano, Vaorany prostě zmizí, jejich kultura je zničena. Ale můžeš přijet znovu a tentokrát do teritoria Achua. Obrovská oblast, žádné cesty, žádné silnice, žádní těžaři, čisto. A tito lidé si založili federaci a spolupracují se Společností národů a dalšími. Tito lidé byli nekontaktovaní až do roku 1975. Kdysi jsem byl dobrovolník u mírových sborů u jejich sousedů Chua v letech 1968 až 71. Tehdy byli Achua nekontaktovaní a všichni mi říkali, nikdy tam nechoď, protože tě zabijí. A teď to jsou moji partneři, mám tam nejlepší přátelé. Spolupracujeme s nimi a je nádherné, co se tam daří dělat. Myslím, že bys měl zase přijet do Ekvádoru. Býváš tam někdy? Jedu tam rovnou, jak skončím tady. To je moc narychlo, ale pojedeš tam příští rok nebo v druhé půli tohoto roku? Jasně. Můžu se přidat? Určitě, pojďme to udělat. To by bylo skvělé. Fajn. Víš, dal jsi mi velikou naději do hlavy a do srdce, že to ještě není u konce. Já jsem si doopravdy myslel, že už to je pryč. Celá Jižní Amerika, celý prales, všichni domorodí lidé, že to je prostě ztracené. Viděl jsi těžce zasažené Vaorany a Kofánové, jejich sousedi, na tom taky nejsou dobře. Mnohé oblasti kolem nich a jejich někteří další sousedé jsou zcela zničení společností Texaco, která teď spadá pod Chevron. Ale viděl jsem na jihu ještě jednu zajímavou věc, o které bych moc rád pohovořil. Na jihu Ekvádoru jsou kmeny, dnes už víme, že to jsou celé národy, které byly vždycky nepřátelské. Odjakživa, staletí, možná tisíce let válčili, protože si mysleli, že ochránit své území znamená válčit se svými sousedy. Ano. Před 10, možná 15 lety, když tam začala pracovat Pachamama, pomohli jsme jim rozeznat, že to skutečné nebezpečí jsme my. Náš průmysl. Naše ropné společnosti. A oni to pochopili a spojili se. Kmeny, národy, které byly v nepřátelství stovky let, se spojují, vytvářejí federaci a někteří z nich cestují do New Yorku, do Ženevy, jezdí po celém světě a promlouvají. Je neuvěřitelné pozorovat, jak se tu rozvíjí ta potřeba spolupracovat. Myslím, že to je dnes cítit po celém světě. Hodně cestuji, přednáším na spoustě akcí a potkávám spousty lidí, kteří začínají rozeznávat, že všichni společně žijeme na velice křehké vesmírné stanici, která se jmenuje Země a která směřuje ke katastrofě. Musíme se spojit, abychom to změnili. Musíme rozeznat, že každý z nás čelí mizejícím ledovcům, klimatické změně a strachu z nebezpečí nukleárního holokaustu a z té obrovské propasti mezi nejbohatšími a námi ostatními. Je to taková spousta věcí, se kterými si musíme poradit jako globální lidé. Bývalý lovec ekonomik je tedy dnes zakladatelem nadace Pachamama a jezdí po celém světě přednášet o tom, jak fungovaly a jak dodnes fungují dluhové pasti v mezinárodní ekonomice. Spolu s jihoamerickými Indiány vede boj proti nadnárodním korporacím, ve kterých jsou zapojené osobnosti jako George W. Bush, Robert McNamara a spousta dalších osobností americké i světové politiky a ekonomie. Vyměnil pozici bohatého a vlivného muže za aktivistu a autora světových bestsellerů, který hledá budoucnost pro svět.
Je úžasné, že na začátku jsi byl velmi dobře vzdělaný a speciálně školený biznismen, abys využil všechny ty novokolonizátorské zbraně jako peníze a komfort a budoval novou podobu kolonialismu v ostatních zemích. A teď získané dovednosti využíváš, abys oslabil ten systém, protože víš, kde má slabá místa. Ty víš, jak správně komunikovat s těmi všemi nadnárodními organizacemi, což by domorodci nedokázali. Takže to semínko, které jsi kdysi získal od Indiánů, se rozrostlo do obrovského stromu. Tohle není nic malého. Ano, Petře, je to tak. Člověk se musí dostat hodně hluboko, až do temné stránky manipulativní ekonomiky, aby to dokázal rozpoznat a uvidět. Tato zkušenost mi pak pomáhá v práci pro domorodce. Můžu se tě zeptat přesně na ten moment, kdy jsi opouštěl tu temnotu, kdy ti došlo, že chceš pryč? Ten moment prozření, to muselo být na sebevraždu, ne? To muselo být strašné. Bylo to velice těžké. Muselo být hrozné říct si, co to k čertu dělám. V té temné práci, kde jsem byl, to bylo velice svůdné. Vyrostl jsem v Americe, v New Hampshire. Táta byl školní učitel. Neměli jsme zas tak moc peněz. Táta měl přidělený dům a jídlo. Tak jsem měl jakýsi slušný život. Ale byl jsem obklopen velmi, velmi bohatými kluky z Paříže, z Buenos Aires, z Londýna, z New Yorku. Prostě z velmi bohatých rodin. A chodil jsem s nimi na střední školu. Na škole se spotkal i s příbuznými králů. Četl jsem, že některé lidi, které si potkal během svých studií, si pak následně potkal i během své kariéry. Ano, byl to například Iránec, člen královské rodiny. Vždycky jsem chtěl cestovat po světě, mít spoustu peněz a vidět všechna ta místa. Což je v pořádku, já bych řekl, že obrovská spousta lidí by to chtěla taky. Pak jsem se tam dostal. Byl jsem lovcem ekonomik. Je nesmírně svůdné v tom zůstat. Vyděláváš spoustu peněz, létáš první třídou, setkával jsem se s prezidenty, dělal jsem všechno to, co jsem si myslel, že jsem chtěl. A všichni mě přesvědčovali, ať v tom zůstanu. Že jsem přece velice úspěšný. Jakože úspěšný. Ale došlo mi, že beru moc léků na uklidnění, že si dávám spousty alkoholu. A začal jsem chápat, že jsem nebyl šťastný. Říkal jsem si, že bych přece měl být, ale nebyl jsem šťastný. No jasně, co je špatně? Všechno přece funguje, mám peníze, vliv, tak proč nejsem šťastný? Přesně tak. Došlo mi, že nechci lítat první třídou. Nechci všechny ty prachy. Chci potkávat lidi jako si ty, Petře. Chci si dát pivo na místech, jako třeba tady. A chci psát svoje knihy. A až díky tomu jsem skutečně šťastný. Johne, prosím, řekni mi, jaký typ lidí jsou vůdci světa? Jací jsou prezidenti? Protože normální člověk je nepotká, a když, pak jenom velmi oficiálně. Ale tvá vyjednávání určitě mnohokrát běžela po velmi neoficiálních rovinách. Co je to za lidi? Musí být přece něco, co je spojuje, co mají podobného, ne? Takže stupidní otázka. Jací jsou světoví lídři? Je těžké generalizovat, ale řekl bych, že většina z nich má velmi silné ego a že ne je touha po větší moci. Existují výjimky, ale je těžké to takhle říct. Je těžké to poznat. Něco ti řeknu. Asi před rokem jsem hovořil v Petrohradě v Rusku na Mezinárodním ekonomickém fóru. Osobně se toho účastnil i Putin. Hovořil jsem tam o jednom tématu, kterému docela rozumím, s jedním z jeho ekonomických poradců, Sergejem Klasčovem, který tam byl také a naštěstí perfektně hovořil anglicky, protože já neumím rusky. Hovořil skvěle. Byl jsem fascinován některými věcmi, které tam říkal prezident Putin. Když to uvedu do souvislostí, vím, že prezident Putin udělal řadu velmi špatných věcí, vměšoval se do našich voleb, je dost dobře možné, že i do vaší politiky, pravděpodobně nechal i několik lidí zabít, netuším, co všechno ještě udělal, ale když mluvil, on je velmi elegantní muž, třeba říkal, slyšeli jste o amerických špionech v Rusku? Ano. O ruských v Americe? No jistě. A dodal,
Víte, co musíme dokázat? Musíme se dostat nad to. Musíme si uvědomit, že Spojené státy a stejně tak Rusko, Čína, Česká republika čelíme 5 společným krizím. Klimatická změna, nukleární hrozba, kyberbezpečnost, terorismus a rozdíly v příjmech. Tak jsem tam poslouchal chlapíka, o kterém vím, že udělal spoustu zlých věcí, ale přitom vzkazoval světu poselství, které sám chci, aby platilo. Že se musíme alespoň v některých věcech spojit, abychom spolu čelili těmto krizím. Tak jak takové lidi definovat? Je zlý? Ano, asi ano. Ale na druhé straně rozeznává určité zásadní problémy, se kterými si musíme poradit. Něco jiného je pak prezident mé země. Teď jsem na něj myslel. Za sebe to nedokážu říct. Nedokážu se přidat k té velké skupině lidí, která je na něj ve všem naštvaná. Když si to vezmu, prezentace Trumpa? Podivná. Způsob komunikace? No, velmi podivný. Způsob, jak se chová? No, je. Ale nejsem schopen říct si, je to úplně dobrý, anebo úplně špatný muž. Možná, že právě Trump posune svět nějakým směrem, který nám všem nakonec pomůže. Myslím, že jeden z darů, které prezident Trump má a který teď hodně funguje ve Spojených státech, je možnost uvidět naši temnou stránku. Ať chceme nebo ne, najednou ji vidíme a vidí ji celý svět. Končí taková ta iluze vytvořená v televizi a v propagandě, že ve Spojených státech všichni žijí krásný život. To už pomalu mizí a najednou svět začíná vidět, že Amerika není to, co bývala. A myslím, že toto je dar, který nám Trump přináší. Navíc zahájil debaty s částmi světa, ke kterým by se Amerika nikdy dřív neobrátila, jako je například Rusko, a to je podle mne dobře. Nevím, jestli jej nezneužil Putin, a pravděpodobně ano, ale Trump se alespoň pokouší diskutovat důležité věci. První krok je začít komunikovat, jasně. To, co mne leká, je určité podkopávání důležitých institucí. Snaží se zbavit některých úřadů, jako je Agentura ochrany přírody, kterou velice oslabuje. Dále má veliký vliv na náš soudní systém, na nejvyšší soud, na federální soudce. Dosazuje mezi ně velmi, velmi konzervativní lidi z pravého křídla. To je něco velice nebezpečného. Paralelně s tím se začíná ukazovat, co se my, Američané, hodně učíme sami o sobě a co nového se svět učí o nás. A určité stíny se dostávají na světlo. John Perkins přednáší po celém světě. Jeho knihy se staly bestsellerem New York Times. Pravidelně jezdí za jihoamerickými indiány, kterým pomáhá, jak se úspěšně bránit proti těžařským firmám a proti špatným zákonům. Jeho nadace Pachamama slaví úspěchy, protože John jako bývalý člen ekonomického systému, proti kterému dnes bojuje, ví, kde jsou slabá místa. Spolu jsme se potkali v Ostravě na fóru Melting Pot. Určitě stálo za to zeptat se nejen na fungování velkého světa nejmocnějších vládců, ale i na to, jak se dívá na naši malou zem, na kterou sami mnohdy nadáváme. Během našeho rozhovoru tady v Ostravě probíráme velký svět, Ameriku, Rusko. Pojďme se chvilku bavit o Česku a o našich lidech. Jsi v České republice poprvé? Ano. Kolik dní? Strávil jsem asi 10 dní v Praze, kde jsem si užíval čas. Setkal jsem se s několika lidmi, s přáteli, kteří mi pomáhali pochopit tvoji zemi tím, že jsme se spolu bavili, že jsme spolu navštěvovali různá místa. Teď jsem první den v Ostravě. Takže první dojmy? Parádní. Víš, tvoje země je pro mne neuvěřitelný symbol. Vy jste prošli úplným peklem. Nacistická okupace, ze které jste se sezbírali. Povstali jsme z popela. Ano, z popela. A po nacismu jste povstali a pak jste byli zase rozebraní na popel od Sovětského svazu. No. A teď podívej se kolem. Co všechno jste dokázali? Máte fungující ekonomiku. Jistě, máte svoje problémy, máte určitá nebezpečí. Lidé mi tu povídali o tom, co dělají někteří ze správy státu. Máte tu proruský tábor, jiní jsou silně prozápadní. To je pravda, teď je to hodně rozhádané. Jste lidi, to je normální. Ale myslím, že Colors of Ostrava jsou v podstatě velkým symbolem.
Tady kolem je obrovský industriální komplex, který těžil zemi, budoval ekonomiku smrti, jak tomu říkám, ekonomický systém, který nás táhne dolů. A to všechno je právě teď kolem nás. Ale vy namísto toho, abyste to zbořili, udělali jste z toho komplex, který inspiruje lidi skvělou muzikou, chodí sem osobnosti a dělají skvělé přednášky. Já rozumím, já chápu, jak to myslíš. Fakt jsem moc rád, že jsem tady. A doufám, že mě příští rok zase pozvou. Díky moc za takovou řeč. Přemýšlím o nás, Češích. A říkám si, že my to možná mnohdy nevidíme. My si nemyslíme, že jsme dobří. Řekl bych, že naše sebedůvěra je kolem bodu nula. Máme tendenci si často myslet, že v těch těžkých dobách jsme ztratili kompletní elitu. A vlastně my, co jsme zbyli, tak že už nejsme dost dobří. Tak to rozhodně není to, co kolem vidím já. Ano, vidím stydlivé lidi. Třeba včera, když jsem měl přednášku tady v jednom velikém sále s vaším ekonomem, jmenuje se Tomáš Sedláček. Ano, měli jsme plno a na konci došlo na otázky z publika. Když ve Spojených státech řekneš, máte někdo otázku, tak se zvedne stovka rukou a ty vybíráš, kdežto tady se nikdo nepřihlásí, nebo jen málo. Všichni se stydí, já to znám. Lidi se stydí jít do kontaktu, klást otázky. Takže tuto stránku jsem zažil, ale na druhou stranu vidím velmi odvážné lidi, kteří prošli peklem dvakrát za posledních 100 let. Byly to strašné, strašné věci. A přitom jste pořád v té části světa, kterou lze chápat jako docela nebezpečnou. Setkávají se tu zájmy NATO, Evropské unie, Ruska a teď je tu Čína. Irán není příliš daleko, ani celý Střední východ. My ve Spojených státech jsme izolováni od všeho toho dění, v jehož centru jste. Musíte mít odvahu, sílu a tvořivost, statečnost a trpělivost, abyste zas vybudovali tak úžasnou zemi. Díky moc. My Češi to moc potřebujeme slyšet. Rád to řeknu klidně všem lidem České republiky. Jste skvělí a nedávejte se lacino. Je za vámi dobrá práce a prošli jste velmi složitou historií a jste v dnešní době určitým modelem pro celý svět. Takhle to chápu já. Povídáme si o národech, povídáme si o národních vládcích nebo státnicích. Není to nakonec tak, že na úplném začátku každé události, každého rozhodnutí, každé změny, co se týká života, světa, politiky, ekonomie, je nějaký stůl, za kterým sedí konkrétní muž anebo žena, kteří se rozhodnou a řeknou, dobře, jdu do toho. Jdeme na to. Není to nakonec vždycky tak, že o věcech rozhoduje jeden konkrétní člověk a jeho důvěra, odpovědnost a čin? To je ono. Jde o to vnímání, Petře. Tak to vidím. Rád bych řekl, co mám v přednáškách i ve svých knihách. Lze říci, že v základu existují dvě reality. Objektivní skutečnost, tato kamera, tyto mikrofony, objektivní realita, tento stůl a vnímaná skutečnost, například debata, jakou spolu vedeme. A téměř veškerá lidská aktivita je naprosto ovládána tím, jak vnímáme skutečnost. Takže neexistuje Česká republika, nejsou Spojené státy, není Rusko, pokud je nevnímáme. Není kultura, není náboženství, není spolupráce, pokud je nevnímáme. S dostatkem lidí, kteří něco vnímají stejně, se z toho stane zákon. Například v roce 1976 dostal Milton Friedman Nobelovu cenu za ekonomii a měl například i velký vliv na dění tady v České republice v době doktora Klause. To si dobrý, že to víš. Milton Friedman řekl spoustu slavných věcí, ale asi ta nejznámější je, že jedinou odpovědností v biznisu je maximalizace zisku, bez ohledu na to, za jakou společenskou nebo přírodní cenu. A tím změnil úplně všechno. Friedman byl velice vlivný, jeho hlas měl velkou sílu. Naslouchali mu lidi jako Ronald Reagan, Margaret Thatcherová a začali se orientovat na krátkodobý zisk. Maximalizaci krátkodobé
daňového zisku bez ohledu na ztráty v přírodě a společnosti. To vybudovalo ekonomický systém, který teď začíná selhávat. Systém, který drancuje zdroje naší planety, na kterých jsme závislí. Prostě když se vytěží všechno, co jde, tak už to dál nefunguje. To je to, co se děje s celým světem. A přitom jde jenom o vnímání. Maximalizace zisku v biznisu, to je jenom to, jak my danou věc vnímáme. To není objektivní fakt. To není, že někdo, Bůh, nám zjevil, že to takhle má být. Jde o přístup, ano. A jediné, co je potřeba udělat, je změnit vnímání a říct ne. Cílem biznisu, cílem všeho je tvorba dlouhodobých výhod pro všechny. Pak začneme tvořit to, čemu říkám ekonomika života, což je ekonomický systém založený na odstraňování znečištění, regeneraci zničené krajiny, jako jste to dokázali tady. Zachránili jste zdevastované území a proměnili je ve výukové centrum, hudební centrum, středisko radosti, místo ke sdílení inspirace. Ekonomika života, čištění, regenerování krajiny, využití nových technologií, recyklace, netěžit už zemi, ale využít slunce, využít vítr, a další možnosti. Myslím, že teď je nesmírně vzrušující doba pro lidstvo, protože rozeznáváme, že máme směr, který vede k katastrofě celé planety, pokud něco nezměníme. Etapa ekonomiky smrti přinesla hotové zázraky. Vybudovala spoustu pracovních míst, úžasný pokrok v medicíně, ve vědě, v umění. Ale už jsme dosáhli vrcholu a teď všechno sestupuje. Znehodnocuje se a ničí samo sebe. Teď bude otázkou, jak ten sestup bude vypadat. Přijde kolaps, zlý kolaps, anebo jen přijde změna? Může to skolabovat, ale alternativou je využít tu vrcholovou úroveň jako odraz můstek pro ekonomiku života. Spousta lidí říká, že to nejde, že musí být neustálý růst. Ale ne, to není pravda. Spousta lidí pořád hladoví. Náš systém devastuje tuto planetu. Potřebujeme vyvinout systém, který je čistý, který lidi nakrmí. Spojené státy utratí každý rok 700 miliard dolarů za výrobu zbraní. A teď si představ, kdyby 5%, kdyby 1% toho obrovského finančního obnosu, co se platí pořád těm stejným firmám, General Dynamics, Boeing, Lockheed Martin, kdyby se ty peníze třeba dali na stroje, které by sbíraly umělohmotný odpad, co plave v oceánech. Díky tomu, že už během války ve Vietnamu strávil John Perkins několik let ve službách mírových sborů v Amazonii, setkal se s jihoamerickými indiány ještě dřív, než se stal lovcem ekonomik. Právě tyto zkušenosti mu o řadu let později pomohly uvědomit si, že se jako ekonomický poradce podílí na zrádných operacích a že už v tom nechce pokračovat. Navázal na zkušenosti domorodců a začal se do Amazonie vracet, aby se učil dál. Na jeho webu si dokonce můžete najít, kdy se na jakou cestu chystá a přidat se k němu. Na základě rozhodnutí změnil svůj svět a je přesvědčen, že rozhodnutím můžeme všichni měnit svět kolem sebe. Víš, co je malý důkaz tvé teorie? Když si to začal popisovat, jsem si myslel, že to bude nějaký vtip. Ale pak si pokračoval a napadlo mě, proč by to vlastně nemohlo fungovat. Je to fakt jenom otázka rozhodnutí. Ano, a ono se to děje. Nastává globální posun. Všude, kam jezdím, ať je to Rusko, Čína, Latinská Amerika, tady, anebo ve Spojených státech, lidi se do toho začínají dostávat. Roste povědomí o životním prostředí, o udržitelnosti. A to, o čem tady hovoříme, to je ekonomický systém, který lidé používali po celou svoji historii a ještě před pár stovkami let. A domorodí lidé, Baorani, jsou to třeba typickou ukázkou, oni mají svou ekonomiku života. Udržitelný systém, který funguje už tisíce let. A do toho přicházejí ropné společnosti a všechno zničí. Nastupuje ekonomika smrti a ničí ekonomiku života. Ale domorodci jako Shua a Achua nám ukazují, že jejich stylem lidé žili od jak živa. Tví předkové, moji předkové, všichni původní lidé, domorodci vedli takový životní styl, jehož cílem bylo vytvořit pro děti lepší svět. Neničit ho, ani ten jejich malý svět. A teď bychom měli vnímat Zemi jako místo, kde žijí lidé z České republiky, z Číny, Ruska, Brazílie, Spojených států. My všichni se musíme spojit, abychom si uvědomili, že máme potenciál. Můžeme, musíme a my budeme.
Ty tomu fakt věříš? A máš tu zkušenost? Jinak bych tu nebyl. Minimálně Pačamama ukazuje, že to funguje. Kdybych tomu nevěřil, tak bych tady nebyl. Nepsal bych svoje knihy. Spíš bych se zastřelil. Tak ano. Jedna věc. Když jsem četl tady tu tvoji knihu, tak jsem si říkal, no dobrá. Kdybych byl John Perkins, tak bych se bál o svůj život. Bojíš se o svůj život? No, byl jsem otráven. Tato knížka, to už je nová zpověď Lovce ekonomik, kde o tom už píšu. Když jsem napsal tu původní knihu, několik měsíců poté, co vyšla, jsem se chystal přednášet pro Společnost národů a někdo mne otrávil. Byl jsem záchrankou převezen do nemocnice a stáhlo mne to 70% mého tlustého střeva. Ale nemyslím si, že by mi to udělal někdo příliš významný. Dokonce vím, kdo to byl. Asi bych ho nedokázal najít, ale měli jsme spolu oběd. Ten člověk tvrdil, že je novinář, ale ve skutečnosti nebyl. On určitě nepracoval pro CIA, NSA, pro Rusko nebo kohokoliv vlivného. Tím jsem si celkem jistý, protože lidi z těchto struktur vědí, že kdyby se mi něco stalo, něco špatného, kdybych umřel, tak náklad mých knížek půjde rapidně nahoru. Můj vydavatel by byl šťastný, protože by to vyskočilo. Ale zase můžeš napsat spoustu dalších. Knížek, takže... Oni z knížek nemají strach, protože to je dlouhodobá záležitost. Aha, ano. Oni zabíjejí lidi, kteří jsou hluboko v politice, jako Robert Kennedy a jemu podobní. Myslím, že ten, kdo mi to udělal, byl fanatik. Podobný typ lidí, jako ten, co zabil Johna Lennona. Víš, co je ale podstatná věc na tom všem? Že kdybych neřekl, jak to všechno je, a neudělal v tom jasno, tak bych nakonec zabil sám sebe. Protože hluboko uvnitř jsem se trápil. Mám 36-letou dceru a 10-letého vnuka a vím, že chci, aby zdědil dobrý svět. Každé dítě, které se narodí v České republice, anebo v Africe, Latinské Americe, nebo kdekoliv na světě, by mělo zdědit dobrý svět. Tak to dřív nebývalo. Dřív se člověk staral jen o svoji komunitu. My jsme zodpovědní za svět, který po nás dostanou naše děti. Jde o celý svět, tak to je. Pro mne. To nebezpečí by bylo zůstat potichu. Rozumím, Johne. Prosím, buď na sebe opatrný. Potřebujeme tě. Mnohokrát děkuji za tento rozhovor. Víš, co je pro mě nejsilnější moment z našeho povídání? Že když jsi hovořil o minulosti, o té době, kdy jsi byl lovcem ekonomik, tak se ti chvěl hlas. Pořád s tím bojuješ. Pořád tu dobu nenávidíš. Ale když hovoříš o budoucnosti, o projektech, které děláš, tak jsi silný. Tvůj hlas zřetelně zní. To je hlas, který je v této knize. To je hlas, který jsem dnes mohl slyšet. Díky za to všechno. Děkuji, že jsi to zmínil. Díky za to, že pomáháš, aby pravda byla slyšet.